back, get some tequila. Takže bazar lidi, já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme pokračování z toho Mistfall, uděláme tady ty questíky. Já nevím, jak budou dlouhý, pokud budou krátký, tak ještě určitě narvu do toho videa, co jsem teďka dotočila, což byly ty aktulky. Nevím, jestli se nám jakože otevře jenom ten obchod jednoduše, anebo jestli budeme něco dělat. A evidentně budeme něco dělat, takže to bude rozdílný videjko. A tady už to číst nebudu, protože jsem z toho minulého videa stahaná a už to potřebuji celý dodělat. A otevřeme se vlastně obchod. A nelíbí se mi ta tečka tady u toho mola, protože to vypadá, že to bude rybaření a to nikdo nechce. Nebo nikdo. Hodně lidí to fakt nechce. Ježiš, co pak jo, ona je úplně skleslá, ne, nebuď, nedělej, mám jí dát lišku. Lišku? Chceš lišku? Kdo by nechtěl lišku? Víte, ona je drahá, takže soustředěnost, ooo, to je roztevilý. Warm and fluffy. Tyjo, ta moje lištička se bude jmenovat Fluffy. Oh. Ježiš, jak tancuje, to je hustý. Oh. O, dělali jsme jí radost, to je pěkný, tak mi buď si svou lištičkou. Teď se hrajeme vlastně na takovýho santu, takže si dáme ušička. Ta lištička by měla stát nějak 450 cc, což jako upřímně je docela nářez. Na to, že je to jenom prostě běhací mazlíček, nebo jenom běhací mazlíček. Je to docela dost, neříkám, že ne. Čekala jsem, že to bude takových aspoň 100, 200, ale 400. To je hodně a nevím, jestli se mi úplně ty lištičky líbějí, jo, jako, je to super nápad, ale to zpracování se mi asi úplně jako není to vončo, no. Připadá mi, že pořád běhají tak jako divně. Tak, ještě máš pro ně nějaký úkol, nebo už jenom otevřeš ten obchůdek? Jo, už otevře jenom 450, co to, no. Je to hnusno, ty prachy. Jo, mi se nelíbí moc ty detaily, já asi jako do toho nepůjdu a čekala jsem, že tady bude i ta šedivá, ale není. No, nevím, úplně ještě ne. Tak a budeme na ten druhý úkol. Tohle asi bude jenom takový rychlý videjko, ale to nevadí, aspoň něco. Já jsem teda myslela, že tady bude víc těch mazlíčků a uvidíme, jestli třeba něco jako přidají, ale čekala jsem opravdu, že to bude jako... Že tady bude, nevím, víc, no, oni psali jako mazlíčky, ne mazlíčka, tak uvidíme, no. Violet, aj Violet. Violet. Ah, od Zloitex, už normálně mám averzi vůči tomu. Ne, dělám si srandu. Ne, máme novou reputačku. Co máme dělat? Jo, Natko, kdyby jsi to četla, tak možná víš, co máš dělat, víš? Dobře, budeme prostě běhat po městě jak Magor a budeme hledat nějakého Natkince. Natkince. Natkinci, kde pak jsi? Tady? To je kůň, aha. Ahoj. O, ten má zajímavou tu. Hustý. Nechceš jít s náma? Ne, ty tady zůstaneš, dobře. Rozumím. Hodně lidí se sem bere haflinga, jsem si všimla. To já jsem sem úplně přijela a všichni tady byli na haflincích. O, dostaneme brašničku. A jdeme fotografovat. Rebit kamera, aha, tak tady už jako ve světě starství máme kamery, které jsou určené jenom na zvířata, tak tady máme na králíky. Wow, tady ta voda je bomba úplně. Ježiš, to je roztomilý. Já bych chtěla běhacího mazlíčka králíčka. Takže, abych vám vysvětlila, co se mi zatím stalo, tak já jsem to video, co jste viděli před chvilkou, ty první nahrávky, tak se natáčela i hned po tom, co jsem natáčela jakoby Mistfall. A mě to spadlo a já jsem to nedodělala a teď už jsou další aktualizace, na které jsem úplně zapomněla a jelikož nemám ještě Like It, tak je nemáme, ale to vůbec nevadí a všimla jsem si, že tady chodí tady ta holčina. Takže já jedu asi normálně dodělat a omlouvám se za takovýhle zpoždění, protože jak teďko Vánoce, soutěž a úplně mám hrozný zmatek. Takže jsem úplně zapomněla, že vůbec jako byla středa, že byly nějaké aktualizace. Zase se strašně omlouvám, ale je to takhle doplňující. Ohledně soutěže, teď jsem to posílala holkám, aby vybrali ty tři nejoblíbenější z těch příběhů a mv. Myslím, že můžete být rádi, protože účast nebyla zas tak až velká. Kromě teda toho hlasování, tam jako
se přihlásilo 600 lidí, takže a nebudu psát 600 papírků, za což se omlouvám, ale už jsem to říkala. Tak jsem zpátky, zase mi sem vběhli, takže prostě tohle to nemám dotočit, evidentně. A přesně tady mi to spadlo, spustila se animace a spadlo mi to, i když ta animace je strašně roztomilá. A hajzlíček nám teda utíká. Pojďme. Už ty jo, OK. Málem mi zrazil autobus, to je život prostě, no. Prostě si jdete a vrazí do vás autobus. Se stává. A já běžím nějak blbě, co? Co? Matko Borking? Ne, dobře. OK. To má nějakou divnou úplně texturu. Kde pak seš? Tak, tady je. A ona nám dá žádný krásný ten, jo. A už mi to hodilo ty nový questy, doufám, že jo. Jestli ne, tak úplně jako reputace s tím nic nezmůžu v tuhleto chvíli, jako můžu je udělat, ale doufám, že mi to nahodí, jestli ne, tak tak tohle je celý asi video. Takže to jdu omrknout. Au, dýně. Ano, jsou to reputace. Zkusit, jestli udělám ty dvě reputace, tak jestli nemůžeme udělat ten quest. Tak bohužel, nemám na to dostatečnou reputaci. Takže to asi bude úplně odlišný video, měl by to být nový race. Tak. No, myslím, že úplně není záživný, jak budu dělat daily, který jsou prostě otravný strašně a hrozně mě to štve na téhle hře. Ale tak se nemůžeme mít jenom questy, že jo? Tady se brodí. A asi to ukončím, protože tady prostě budu jenom běhat a budu dělat questy. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo, když bylo takový chaotický. A tam to teda dotočím, až budu mít reputaci. A já se tady s vámi loučím. A zatím čus! Ve videu jsem neřekla věci ohledně soutěže a vyhlášení bych chtěla udělat brzy, ale čekám, co mi odpovědi po roce. Jediná Karol mi zaslala 3 nejoblíbenější. MV, ještě nemá teda příběhy. A holky N vím, že 25. přijede domů, takže by se na to měla vrhnout. A co mám teda netuším. Já jsem se teda osobně ještě taky na to nevrhla. A losování chci udělat třeba den předtím, než vydám to video a bude to na streamu, teda budu to normálně streamovat, abyste věděli, že u toho nepodvádím. A bohužel nejsem magor, ale 600 lidí, fakt nebudu psát na papírek, i když jsem to slibovala. Ale zároveň jsem to říkala na streamu a vím, že tam mám svědky, který dosvědčí vám klidně v komentářích, že jsme se domluvili na tom, že to teda vylusu, protože fakt nebudu psát 600 papírků. Takže to máme takhle vyřešený. Ohledně toho mikrofonu určitě slyšíte, že je to prostě strašný a já to vím. Mně přišel mikrofon, ne levnej úplně, Superlux, kdybyste měli zájem, jako vypadal hrozně kvalitně, všechno super, ale kdykoliv, když já jsem ho vyměňovala jednou mi přišel prostě klasicky, tak jsem ho vyzkoušela, ale zvuk jako perfektní, šum by se dal pořešit, jo, ale prostě ten mikrofon dělal zvuk, jak když se pere pračka. Prostě to tam hrozně jako drnčelo a absolutně doteď nevím proč. A možná se s tím prostě nesedl můj počítač, i když je to prostě divný. Ten mikrofon, my jsme to zkoušeli prostě na 5 počítačích, pak jsem ho teda vyměňovala a opět mi dělal úplně ten stejný problém. S tím, že už jsem to pak neskoušela na dalších počítačích, takže takhle. Ohledně toho, tak jsem se ptala kamaráda na mikrofony a nějak jsme to řešili, takže... Tak, teď jsem zase ztratila nit, protože mě sestra běhla do pokoje. Tak prostě už teda ten druhý mikrofon jsem neskoušela. Zkoušela jsem jenom u sebe, byl to úplně ten jistý problém, když jsem koukala na internet, jakože na fora, tak tam jeden týpek psal, že to by řešil tím, že prostě si koupil nový počítač a na tom pracuju v tuhletu chvíli, ale prostě ten počítač úplně nebude levnej, to, co chci, aby uměl, takže pracuju na tom. Takže ten kamarád mi posílal nějaký 3 a já se na to teď jdu rovnou vrhnout. No, už doufám, chtěla bych totiž rozjet úplně nový série, protože na nový rok nás čeká něco, co nás posune. A mám z toho hrozně velkou radost a těším se, až to přijde. Takže udělám z toho úplně nějaký boom video, nebo to. Hrozně se těším upřímně.
Jinak nebojte, tu soutěž bych chtěla udělat normálně ještě tady ten roce, prostě to stihnout, ne na nový rok až, protože jste se hodně snažili, je vidět, že jste si dali fakt práci. Bohužel už mi psali dvě holčiny, že prostě na to úplně zapomněli, jedna kamarádka tak na to úplně zapomněla. A přitom ona, když jsem to říkala na streamu, tak už to prostě měla. A pak nevím, pak asi chtěla udělat nový a úplně na to zapomněla. A pak mi psala Mia Foghal, nevím, co to říkám správně. A tý mi bylo hrozně líto, ty holčiny. Ta prostě, ona se snažila, ona v té soutěži má jedno video, pokud se nemýlím. A ona to předělávala. A je hrozně vidět, že se tam jako snaží. Ale bohužel prostě jsem řekla, že to je do 20. a myslím si, že takhle to prostě... Bohužel, ať je to hnusný, tak je to prostě spravedlivý vůči ostatním. Takže tak. No, tohleto točím teda o Vánocích, takže doufám, že dostanete nějaký dárečky, když o dárcích úplně ty Vánoce bohužel v téhle době už jsou, ale jde o to, abyste se zamysleli, co vlastně ty Vánoce vlastně jsou, byly. Není to jenom o dárcích, takže pokud neobjevíte v dárcích něco, co jste si moc přáli, tak můžete být rádi, že jste společně se svou rodinou. To je asi to, co byste si měli odníst z Vánocí. Ne nějaký úžasný dárky, ale prostě hezký vzpomínky. Takže tak, já se tady s váma rozloučím, mějte se krásně a jinak ještě, jo, jsem zapomněla. O Silvestra budu dělat stream, kecací, asi tam bude Čůča, Cván, nevím, nejsem si jistá. A bylo to i minulý rok, vím, že jsou děti, které prostě vedle se rodiče bavějí a děti jsou sami v pokoji prostě a nevědí, co dělat, takže určitě vás ráda uvidím na streamu, minule jsme to měli úplně takhle stejný. A jo, takže tak, já se s váma loučím a zatím